Když to pouštíš. Jo. A to Jsi to pomíchala? No. Počkej, Uj, co to za sraně. jak ty Počkej, já si dám i druhou. Wow. To si užiju. Tohle je suchá. Nemíšuj to. Počkej, Tohle je suchá. Počkej. To máš to super. Fuj. Nebuď. Počkej. Počkej. Moje tě zlákají. Máš tam hodně toho, počkej. To mám pod nosu, ty. Nemáš to. Fuj. Máš tam hodně tady. To je super. Tohle? Ne, tohle. Počkej, hele. Jo, naplníme si vlasy. Ne, že bych zítra měla jít domů, takhle. Úplně v pohodě. To máš úplně zanadí. Počkej, mám nápad. A počuješ mi šampon. Počkej, aby se mi nestálo obočí. Počkej, teď jako. Jo, já se nebudu. Počkej, já musím to. Pomoz mi udělat celý ruce. No. Mně Já už pomoz mám. udělat ruce. To se mi líbí. Ty fialovou. Tak v tom jednom videoklipu, ale nevím, jak se jmenuje. Ani Nějaký nevím, světlý. už to nejde. Na co si dodáš? Na triko. Ty jsi blbá. Teď žlutou. A už tam není žlutá. Já ji mám v nose. Takhle si to tam, počkej. Jo, a zítra ručně perem. Počkej. Ty Takhle. takže... Já radši ne. To je hezký. To se mi líbí. Počkej, ty ještě nemáš nos. Počkej. Tebe nebylo. Ne, písničky zase. To není fér. A počkej, jak to chceš vypnout? Co? To mě nenapadlo, no. Tady to nemáš. Počkej. Počkej. Si to určitě do trička. To nejde. Něco to jde, počkej, který jde tohle? Mně to věsí u nosu. Počkej, který jde, třeba tohle může jít. Ne, to nejde. Jo. Moje máma říkala, že Počkej, to je jak vrtví hovno. Počkej. Nedávej mi to. Počkej. To je jak šampon. Jo, to se mi barvíš vlasy. Necháme to chvíli působit. Já necítím vlasy. Už to vypni. Počkej. Už to vypni. Už to vypni.